Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude zrecenzováno 29. Stejně jako každý měsíc, i dneska tu mám 5 produktů. A začnu tady tou Garnier maskou. Jmenuje se to Moisture Plus Aquabomb. Je to teda z výtažky z hyalurogelu a z granátového jablka. Je to taková ta rozkládací maska. Já jsem ji dostala teda k Vánocům. Dostávala jsem dvě takovýhle, jedna byla od bráchy, druhá od nejlepší kamarádky, nevím, která z toho je od bráchy, která od nejlepší kamarádky, ale každopádně jsem je mohla vyzkoušet dvakrát. Ta maska je hodně nasáklá, nesedí mi na obličeji, ona má takovou tu velikost jako oversize, prostě na všechny typy obličeje, prostě na všechny, jo. Ale na mě je to moc velký, mě jako nesedělo mi to, takže jsem to jako blbě, se mi to nasazovalo. Každopádně, jak jsem říkala, bylo to hodně nasáklý. Strašně hezky to vonělo, úplně mě to připomínalo bubble tea, prostě je tam, nevím, jako něco ze zeleného čaje, nebo to asi jako není, ale fakt mi to úplně připomínalo bubble tea, strašně hezky to vonělo. Ale tím, jak to bylo nasáklý, tak mě z toho normálně pálal obličej, já nevím, jako jestli možná tím výtažkem z toho hyalurogelu, ale to nevím. Ale měla jsem totiž jeden krém, který byl hyalurogelový a pálil mě taky po něm obličej, takže já nevím, jestli to je tím, ale každopádně mě po něm taky kopal obličej. Já jsem třeba ještě nikdy neměla masku, která by mi udělala nějakou velkou změnu jako na té pleti. Já jsem třeba ještě nikdy neměla masku, která by mi udělala nějakou velkou změnu, že by jsem třeba měla úplně nádhernou pleť jako celý týden. Ten den, kdy si tu masku dám, mám samozřejmě tu pleť takovou vyhlazenou, jemnou, jo, to jo, ale pak jako je zase normální a já jsem si dávala tu masku z toho důvodu, že já jsem měla v létě tady úplně dehydratovanou pokožku tady na bradě. Ještě teď to mám takový jako suší, je to tam takový jako pupínky tam mám. A hlavně fakt to bylo strašně vysušený, extrémně, jo. Já jsem si totiž v létě nedávala krémy. Jelikož jsem nechodila do školy, teď jak chodím do školy, tak už se to hodně zlepšilo, ale furt to tam je takový vysušený a takový červený a bylo to fakt hrozný. A nezlepšilo mi to prostě jako tohle, jo. Musela jsem si prostě mazat olejčkem a ještě maskou, krémem samozřejmě každý den, jo, ale že by mi to jako udělalo něco extra, prostě to jako ne. Stojí asi zhruba 50 korun, ale myslím si, že jako jinak normálně to byla prostě jako dobrá maska. Upřímně ani nevím, jestli mají masky dělat něco úžasného, asi mají spíš sloužit jenom k tomu, byste neměli dehydratovanou pleť. No, každopádně maska byla dobrá. Normální. Druhou věcí je tady ten lak od Trendydub, jmenuje se Double Volume and Shine. Stál 65 korun, já nemám brýle, takže tam nevidím. Stál 65 korun. Vím, že mají ještě nějaký jako druhý bez barvy, já jsem se rozhodovala mezi těma dvouma. A ten druhý byl levnější a měl jako nějaký víc funkcí, ale zdálo se mi, že ten štěteček není tak dobrý jako tenhle. Jsem ráda, že jsem si vybrala tenhle, jelikož je absolutně úžasný, můžu vám hodině doporučit. Před ním jsem měla od Essence, který jsem měla doporučený od Petri Love Hair. Nebyl dobrý, je to takový jen stříbrný. A hlavně mi vyschla asi po půl roce, co mi nikdy snad ještě nestalo. A hlavně, když to bylo tak jako chválený, stálo se 80 korun, tak jako jsem se znovu nekoupila, takže jsem se rozhodla pro tady tu variantu, která je jako levná, 65 korun je hodně dobrý. Hlavně ten lak je krásně tekutý, to podle mě jako, no vy to asi zrovna nevidíte z té dálky, ale tady to je úplně poznat, ten lak je nádherně tekutý, netáhne se to, ten štěteček je úplně skvělý. Je fakt velký, já mám ráda právě, když jsou velký štětečky, jelikož když jsou taky ty tenoučky, to je jako ty, to je hrozný, protože vy si takhle vezmete ten lak a můžete to přetřít jako třikrát a pak abyste to namočili znova a už to tam jdou vidět ty rýhy, prostě je to úplně blbý. Takže tady ten má fakt velký ten štěteček, takže to mi vyhovuje. A ještě něco jsem vám chtěla říct. Jo, že rychle zasychá a že vydrží dlouho. 5 dní bez sloupnutí, my s ním drží laky. Jestli je to těma lakama, těma jako barevnýma, nebo tímhle, ale řekla bych, že tohle na tom má taky, jako, že se na tom taky podílí, protože mi drželi zatím tak nějak jako všechny, který jsem měla, já nevím, od kdy jsem si jako tím lakovala nechty, ale řekla bych, že tak nějak jako všechny barvy, co jsem měla, vydržely aspoň 5 dnů, že fakt se s ním ty laky tolik neloupou, vydrží to 5 dnů, což mi přijde dobrý, to je fakt na lak dobrý. Celkově jako fakt tady ten vám určitě můžu doporučit. Třetí věc je Dermacol Aroma Ritual osvěžující tělové mléko vodní melon. Tohle jsem si kupovala v létě, protože mi došlo moje tělové mléko. Úplně nádherně to voní, já miluju Aroma Ritual řadu a tady ta vůně je úplně nádherná.
Jedna z mých nejoblíbenějších vůně, ještě mám ráda pomerančovou s tou belgickou čokoládu, to je taky úplně úžasná, ale vybrala jsem si tohle hlavně, protože jako mi to přijde takový letní, teď už teda je podzim, ale to je úplně jedno, stejně to pořád používám. Je to velký balení, stojí 80 korun vždycky, než to najdu a nemám brýle, takže fakt na to době vidím. Takže se ještě tak omlouvám, vždycky se musím podívat. Já totiž si to jako přečtu předem, než vám to řeknu, jo, ale zapomenu to. Já a ceny, znáte mě. Je to fakt úžasný, má to takovou gelovou texturu, stačí toho fakt malinko, jako fakt úžasný, úžasný, úžasný. To vůně, jenom to nejlepší. A ještě to má takovou narůžovělou barvu. Potom tu mám něco z Glanceboxu a to My Coconut Island od Treacle Moon, je to teda krém na ruce. Tady ta značka se prodává i v DM-ku a líbí se mi, že tady k tomu je vždycky něco jako napsáno. Nevím, jestli to mají i u ostatních produktů, ale myslím si, že jo, že to nemá jenom u těch krémů na ruce. A je tu napsáno něco jako pocházím z velké dálky a takhle. Prostě je to taky jako vtipný, nebo vtipný. Takový hezký prostě popisek k tomu, což se mi líbí. A hlavně to takový malinký roztomilý. A stalo to teda 80 korun. Mě to teda nic samozřejmě nestalo, jelikož to mám od Glanceboxu, ale stojí to 80 korun. Což mi přijde docela vtipný, jelikož je to takhle malinký. Jo. Je to 75 ml. A pak tu máme tohle, což má 200 ml. A stojí to úplně stejně, jako to je hrozně to jako vtipný. Ale na jednu stranu ono to je hrozně tekutý. Fakt jako hodně, hodně tekutý. Já mám ráda takový ty, když už tak tuší, anebo takový ty akorát, třeba od Dermacolu právě ty krémy na ruce, ty jsou fakt skvělý, mají akorát takovou texturu. Tady to je moc tekutý, takže fakt stačilo tolik. A už jsem měla jako na namazání rukou. Já jsem si třeba dát tolik a už jako, oh, to jako bylo moc, jo. Takže tam fakt stačí malinko. Vydrželo mi to, já vůbec nevím, od kdy jsem to používala, ale myslím si, že mi to vydrželo 2 až 3 měsíce, což uznejte, že je to dobrý na to, že je to takhle malinký a ty ruce jsem si mazala opravdu každý den, večer před spaním. Velkou ale nevýhodou pro mě bylo to, že mi to nevoní. Já když jsem si to otevřela v tom Glanceboxu, tak jsem si říkala, že to hezky voní. Jenže takhle jako to není tak hrozný, ale pak když jsem si to dávala na ty ruce. To je tak chemický, já mám ráda kokos a kokosový vůně, ale to fakt jako, to voní úplně hrozně, to připomíná jako vanilku, já nemám ráda vanilku, třeba svíčky taky jako, prostě mi přijde, že to je taký hnusný, převoněný, nevoní mi to. A takhle jako chutná, voní, nejen to jo. Voní ten kokos, tak jako chemicky umělé, fuj, vůbec mi to nevoní, ale mají ještě jednu, myslím si, jednu nebo dvě, asi jenom jednu vůni. A já jsem od nich měla sprcháč od kamarádky v té stejné vůni, co mají právě ten druhý krém na ruce. A to je úplně úžasná vůně, na rozdíl od tohohle, takže když byste si kupovali to, tak fakt si k tomu čuhněte, abyste věděli, jestli vám to voní, jelikož fakt je potom blbý to používat, když vám to smrdí. Ale co jsem měla dělat? No a posledním produktem dnešního videa je tady ta tekutá tinka od Maybelline Superstay Matte Ink v odstínu 60 Poet. Je to taková nude tinka, oni mají myslím ještě o 2 odstíny světlejší tinka, to jsem si říkala, že bude hrozně jako taký mrtvolný, tak jsem si vzala tuhle, že jsem jako zdála dobrá. No, ještě předtím, než vám teda řeknu k té tince přímo, tak proč jsem si ji koupila, já mám ještě jednu. Takovou červenou, kterou nosím hodně často, miluju ji, je to nádherná barva, ale mimo té barvy má hrozně skvělou kvalitu. Tady ty tinky jsou fakt kvalitní, stojí 150 korun. Já mám od Dermacolu za 200 a 250 možná, nevím, něco přes 200. Jestli jsem ji teda nekoupila ve slevě, ale normálně stojí 200, takový ty 16-hodinový. Nejsou tak kvalitní jako tyhle, tady ty jsou fakt dobrý, matný, fakt jsou skvělý. Takže jsem se rozhodla koupit i druhý odstín právě. No ale teda, ona jako, takhle to nevypadá třeba tak jako úplně světla, ale na mých tech, já jsem si měla koupit ještě o odstín tmavší, oni tam měla ještě takovou tu Kylie Jenner. I když tady to je hodně jako, no, víte, ona má jako Kylie Jenner takovou, podle mě, a ještě tmavší, takovou víc dohněda, tak tu jsem jako říkala, no já si chci koupit spíš tuhle, tam mi přijde jako hezčí. No jenže na mých tech upřímně vypadá fakt mrtvolně, protože ještě jak mám červený vlasy, tak ta červená se k tomu samozřejmě úplně hodí. Jenže tahle, ta jako, já mám pocit, že tam jako nejdou ani pomalu vidět ty rty. Prostě vůbec podle mě ta barva nesluší. I kdybych měla hnědý vlasy, tak prostě to nebude vypadat hezky, možná na blondýnkách, nevím, ale ta barva je hrozně světlá. Já nevím, já jsem si koupila odstín jako víc. Přitom ono to fakt takhle nevypadá, ale když jsem si to dala na sebe, kdybyste to na mě viděli, tak byste řekli, že to je fakt světlý.
Jinak kvalitně je samozřejmě na tom úplně stejně jako tamta. Krásně drží, nevysušuje, vydrží i jídlo. Já když si potřebuju dát nějakou rtěnku na celý den, tak si dám tady tu, ne teda tady ten odstín, ale jako tady tu Maybelline Superstay Matte Ink. Jsou fakt dobrý, můžu vám jedině doporučit. Teď mají ještě i nový odstíny, to rozšířili, takže hlavně vyberte správný odstín. Ještě jenom mě něco napadlo k těm rtěnkám. Má to jednu takovou nevýhodu menší. A to tu, že vlastně když máte ten aplikátor, tak ono to má ve prostřed takový jako takovou prohlubení, no je to tam takový jako taková dírka, no dejme tomu. A ono už jenom to, že jakoby to je takhle do špičky a není to vlastně zakulacený, tak se to hůř aplikuje na ty rty. Když mám třeba tu od Dermacol, tak u toho děku, tak ta je zakulacená, že se to úplně dobře dává. Tady to je takhle jako plochý, má to špičku a ještě tady, tady do toho, vždycky do toho, jak tam ta dírka, tak tam se přesně vždycky dá ta rtinka, já ji potřebuju na ten hrot a když používám tu červenou pořád, tak pak třeba se mi ani na ten hrot jako nedá a hůř se s tím jako manipuluje. To je tak jediná nevýhoda. Takže jako to mě teďkonc napadlo, tak to je asi dobrý vám říct, jako, že to má jako i nějakou nevýhodu. Ale není to jako nic hrozný. A navíc ty rtěnky jsem to svučovala teď na ruku a hrozně hezky to voní. No a to je všechno, já doufám, že se vám video líbilo, mějte se hezky, těšte se na halloweenský videa, které budou už příští týden a uvidíme se příště. Ahoj!